Jsou 2 hodiny ráno a zabavní park už dávno zavřel. Nad resortem se v tichu pohybuje monorail, vlak, který každý den přepraví tisíce lidí, jenže během několika sekund se něco pokazí. Na jedné koleji se proti sobě ocitnou 2 vlaky a náraz, který následuje, se zapíše do historie Disney parku. K této události došlo v obrovském zábavním resortu Walt Disney na Floridě. Tento komplex byl otevřen v roce 1971 a dnes patří mezi největší turistické destinace na světě. Každý rok sem přijedou desítky milionů návštěvníků z různých koutů světa. Resort tvoří několik tematických parků, desítky hotelů a také rozsáhlý dopravní systém, který pomáhá lidem přesouvat se mezi jednotlivými částmi celého areálu. Jedním z nejznámějších dopravních prostředků je právě monorail, futuristický vlak, který se pohybuje po vyvýšené koleji vysoko nad zemí. Pro mnoho návštěvníků je monorail vlastně první věc, kterou při příjezdu do Disney světa uvidí. Vlaky tiše projíždějí nad silnicemi, jezery i parkovišti a přepravují hosty mezi parkem. Systém funguje už od roku 1971 a během desetiletí přepravil stovky milionů lidí. Právě proto byl dlouhou dobu považován za jeden z nejbezpečnějších dopravních systémů v zábavních parcích. Jenže v noci z 5. července roku 2009 se všechno změnilo. Bylo krátce po 2 hodině ráno, kdy se 2 monorail vlaky, známé jako monorail Pink a monorail Purple, nacházely poblíž stanice. Park už byl uzavřený a vlaky se připravovaly na noční odstavení. Jeden z vlaků měl být přesunut na jinou kolej, aby mohl být odstaven do servisní oblasti. Operátor proto dostal pokyn, aby vlak zacouval po koleji zpět, jenže v tu chvíli se na stejné koleji nacházel jiný vlak. Během několika sekund se oba vlaky ocitly proti sobě. Operátoři už neměli čas zareagovat, následoval přímý náraz. Přední část jednoho z vlaků byla při srážce silně poškozená. Záchranné složky byly okamžitě přivolány na místo a oblast byla uzavřena. Nejvážnější následky měl náraz pro jednoho z operátorů. 21letý zaměstnanec Disney jménem Austin byl v kabině jednoho z vlaků a při strážce utrpěl smrtelná zranění. Dalších několik lidí bylo zraněno, většinou však jen lehce. Pro zaměstnance rezortu to byl obrovský šok. Monorail byl po desetiletí symbolem bezpečné dopravy. Po nehodě začalo rozsáhlé vyšetřování. Federální úřady analyzovaly provozní záznamy, komunikaci operátorů i technický stav vlaků. Výsledek byl překvapivý. Technika samotná fungovala správně. Skutečnou příčinou byla lidská chyba. Výhybka na koleji nebyla nastavená do správné polohy a operátorům bylo dovoleno zacouvat vlak, aniž by byla situace na trati správně ověřena. To vedlo k tomu, že jeden monorail couval přímo proti druhému. Po této tragédii byl monorail systém dočasně uzavřen a Disney následně zavedl nové bezpečnostní postupy. Byly instalovány další kontrolní mechanismy a změnila se některá i provozní pravidla. Jednou z viditelných změn bylo také to, že návštěvníci už nesmějí jezdit v přední kabině s řidičem, něco, co bylo dříve velmi populární. Monorail dnes stále funguje a každý den přepravuje tisíce lidí mezi parky a hotely. Pro většinu návštěvníků je to jen krátká jízda nad rezortem. Jen málo kdo ale ví, že právě na těchto kolejích se v roce 2009 odehrála tragédie, která navždy změnila bezpečnostní pravidla celého systému a připomněla, že i na místě, které jsou často označována jako nejšťastnější na světě, může jediná chyba změnit úplně všechno. Ale tohle nebyla jediná tragédie spojená s Disney parky. O několik let dříve, tisíce kilometrů odtud, Kalifornii, se odehrál další incident a právě na ten se teď společně podíváme. Obyčejná rodinná horská dráha, žádné přemety, žádná extrémní rychlost a přesto stačila jedna jediná chyba, aby jízdu změnila v tragédii. Big Thunder Mountain Railroad měla představovat dobrodružství z dob Zlaté horečky. Důlní vlak, který se vymkl kontrole, projíždí červenými skálami amerického západu, smích vítr ve vlasech, rodiny vedle sebe, právě proto působila tak nevinně a právě proto byla následná událost tak šokující. Ten večer probíhalo všechno zdánlivě normálně. Krátce po 11. hodině vyjel vlak plný návštěvníků ze stanice. Smích, očekávání, klasická atmosféra. Nikdo netušil, že během několika vteřin se všechno změní. Když se vlak blíží k jedné z tunelových částí trasy, došlo k náhlému mechanickému selhání. Jedna ze součástí podvozku, konkrétně sestava kol posledního vagónu, se během jízdy uvolnila. Vlak se částečně vykolejil a prudce narazil do konstrukce tunelu. Následky byly okamžité. 22letý muž, který seděl v zadní části soupravy, utrpěl vážná zranění, kterým později podlehl. Dalších 10 lidí bylo zraněno, někteří vážně. Z místa zasahovaly záchranné složky a část parku byla okamžitě uzavřena. Pro mnohé návštěvníky to byl šok. Disney byl dlouhodobě vnímán jako symbol bezpečnosti. Jak se něco takového mohlo vůbec stát? Následovalo vyšetřování kalifornských úřadů.
To odhalilo, že příčinou nebyla konstrukční chyba samotné atrakce, ale selhání údržby. Po předchozí servisní kontrole nebyly některé upevňovací prvky správně dotaženy. Postupem času se součást podvozku uvolnila natolik, že během běžné jízdy došlo k fatálnímu selhání. Jinými slovy, nešlo o extrémní rychlost ani technicky nebezpečný design, šlo o lidskou chybu, o šrouby, které nebyly dostatečně zajištěny. Atrakce byla po nehodě okamžitě uzavřena a zůstala mimo provoz několik měsíců. Společnost provozující park zavedla přísnější kontrolní postupy, detailnější dokumentaci údržby a provedla technické úpravy vlaků. Rodina oběti podala žalobu, která byla nakonec vyřešena mimosoudní dohodou. Od znovu otevření atrakce nebyla zaznamenána žádná podobná smrtelná nehoda. Atrakce funguje dodnes a denně sveze tisíce lidí. Přesto tento případ zůstává jednou z nejvážnějších nehod v historii parku. Připomíná, že ani místo s obrovskými rozpočty a přísnými pravidly není 100% imunní vůči chybám. Někdy totiž stačí jediný přehlednutelný detail, aby se běžná jízda změnila v tragédii.